bude nájemník, asi velký zájemník, vyměnit byt za vlastní, každý večer o tom sním. Liška chytrá zná radu, nehledej v tom záhadu, a než přijde nový rok, udělej ten správný krok, stačí slovu podepsat a příspěvek dát ti stát. A ty v to základech můžete stavět. Českomoravská stavební spořitelna. Více o stavebním spoření s Liškou na pobočkách investiční a poštovní banky, na každé poště a u externích spolupracovníků. Českomoravská stavební spořitelna.